Zeno, pojď si sínou! Necilajný! Pojďme, Zeno! A Zeno! Teď můžeš střídat! Nás milion, ty vole! Zbytečně se nezdržovat, vole! Na někoho vole, že nebylo vole, to vole. Jo, Mateo, taky tam normálně na můj taky, když se to doběhne, vole, si to. Vám tu chybí. Ježiš. Pojďte to rozebrat, páči. Thank you.
Mazec. Můžeme k tomu spolu času? Když takové smlouváme s Adrianem, jo? Kdyby bylo hodně času, kdyby vás mažel, tak to je celá druhá. Nemusíme stoupit! Dobře. Počkej, pojď dolů, Tomáš, půjde dolů. Půjde Číža. Tome, pojď se stínou. Ten čurák filmuje, to je hrozný. No, tak se ani vysadit, tak se si hrát. Pojď. Musíš hned podli. Pojďte mu tam jeden pomoct, Tomáš. Zapomenutý.
Rychlejší! Už je to moc ještě chytnený, na dorážku tam máme taky vyšší hráče dva. Kor Becej, no to tam pete zpátky do toho bohně, vole. Nějak to dopadne. Pojď, můj, upočuji. Na tom jakoby vždycky, každý má jakoby jeden, jo, ale...
Sam! Hey! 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 Hey!
nápadů. Dobrý, Adriane. Třeba ho! Let's go!